Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošle tam suba výšek. Díky. A já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. No a dneska se podíváme na replay s devítkovým petnem, takhle krásným v PBR. Devítkový petn je v PBR, desítkový petn není v PBR. Nevím proč, každopádně ten devítkový pattern vypadá fakt moc pěkně a je to hezký PBR model a jsem upřímně dost rád, že se VGčko rozhodlo hodit právě devítkový opět na do PBR. A pro hodně lidí je tohleto docela OG medko, Byl to třeba jedno z prvních high tier medek, a hodně lidí si tady ten stroj nechávalo v garáži právě, protože je tier to tier dá se říct asi lepší než ten desítkový pattern. A, protože tenhle stroj má tak nějak všechno. Uh, až na armor. Jediný armor, který máte tak je tady na antletu, ale jinak ten stroj je v celku uh, papír. Ovšem, máte fakt jinak úplně vždy ostatního. Máte skvělou pohyblivost, uh, OK maximálku, skvělou obratnost, rychle se točíte, máte 3000 DPM kodilo s uh, 350 alfou, 10 stupňů gun deprese. Prostě je famózní tančík. No a já jsem se tady tu season uh, rankedu rozhodl, že se na petnově udělám Diakamo. To znamená, že potřebuji na devátém týru na farmit 50 bitev a potřebuji, aby Peten byl můj nejhranější tank. A což v takovémhle jako top týru matchmakingu je samozřejmě uh, očividně uh, moc pěkný. No, já jsem si najel tady do pozice do rušku. Uh, tady jsem byl ochotný tradenout ránu za ránu, což by bylo o dost lepší, kdybych já nedal tomu prožitu extrémní low roll a on je extrémní high roll. Každopádně Uh, dal jsem tady tomu Projectu ránu, a teďka tak nějak budu doufat, že můj tým uh, začne něco trošičku dělat, že na ně třeba si jedou nebo něco takového. Uh, zatím tady hraju pasivně, uh, vidím, že to to vystřelo, teďka vystřelo druhou, takže já do něj budu moc uh, dát jednu ránu, hezky na trek, krása. No a frajer už je na ránu, a za 32, si pro něj dojede. Takže já tady mám zatím dvě rány. A uh, tady bych to viděl na nějakou ránu do té k jedničky, nebo do toho centa, bohužel RACčko v Haldownu. Velmi, velmi těžký enemák, RACčko s petnem do věže, je takřka neprobitel. No a můžeme si všimnout, že 32 tady spadla trošičku do jámy lvový. Uh, Je tady Waffle káčko, Celkem čtyři tanky, celkem pět tanků. Ten Emil sem ještě padá. No, ale já tady mám krásný halda, na velmi pěknou pozici, abych tady mohl farmit. Uh, zapínám Adrenalin s tím Adrenalinem, to DPMko je opravdu pěkný. Uh, 5.8 reload na 350 alfů je opravdu hodně slušný DPMko. To je DPMko, jako má třeba Leopard plus minus něco takového, to znamená nějak 3800, což je, což je samozřejmě krásný reload. A bohužel tady jsem dostal jednu nepříjemnou pene do věže, no ale čekám, že ten cena na mě píkne, bohužel nepíknul a někdo ukončil jeho trápení přede mnou, no skoro je zatím 2-2, Ono mm. to nevypadá zase tak úplně dobře, máme tady full HB wafly. Ale náš tigr je tady v podstatě na ránu na dvě. KV5 na druhé straně mapy taky nemá úplně HPček. Naštěstí máme full HP Emila a máme mě na dobré pozici. Takže já tady furt hraju relativně safe. Snažím se vždycky si urvat nějakou ránu, jsem tam nějaký kill. A teďka jsem se rozhodl, že se teda pohnu. Že se pohnu a pokusím se vyžrat si nějaký kill. Tady jsem čekal, že se mi píkne ta wafle. Nepíknul mi, ale v podstatě jo, vlastně nepíknul zpoza toho sila, ale píknul mi milimetrem věže, to znamená, já jsem mu tady byl schopný dát jednu ránu, no káčko se jede pro mě, ale dostal tady rány do zad plus zápal, což je samozřejmě ideální pro mě, takže já mu tady dávám jednu ránu, teďka je na one shot, ale skóre teďka vypadá proherně, prohráváme na tanky, vyhráváme na body, možná i na HPčka, ale s, tou, s, tím by se mělo dát nějak poradit. A píkla tady na mě wafle, já jí dávám jednu ránu, on mi dává taky ránu a od této chvíle já jsem od na ránu. Takže si teď musím dát velký pozor, musím se dát velký pozor a musím ho ideálně treknout, abych měl jistotu, že mě nezabije, což se mi taky daří. Já mu dávám ten detrek a wafle naštěstí ho dopíná. Kdyby ho nedopl, já bych pravděpodobně stihl nabít, zabil bych to tak jako tak, takže uh, to nebyl zas takový big deal. No a jelikož pořád prohráváme, já rozhodně nechci ještě zbytečně nějak uh, trounout HPčka, tak uh, to hraju safe, uh, nejedu tam mezi ně, když tam mají dva, uh, dva one-shoty uh, toho protiáka i toho Emila. Jdu hezky tady dozadu na pozičku a čekám, až to Waffle udělá třeba nějaký pik do nich, což se děje právě teď. Waffle zabíjí Emila. A čekám, jestli uh, se mi neukáže ta K9 jednička, což se mi bohužel neukáže, tak jsem se rozhodl, že se rozjedu dopředu. A jsme teďka 2v3 aktuálně, ale uh, enemy tady mají dva manžel, to je to káčko a toho prototypa, káčko dopíná wafle, já dopínám toho prototypa, uh, tímhletím tímhle rychlým snapshotem on zareagovat, no a poslední pán na holení je tady ten King Tiger, uh, který pokud se nepletuje na ne nějaký dvě, maximálně tři rány, Naposledy svítil tady UC, takže tam jedu a Tiger se tady spotuje na 800 HP, já mu dávám jednu ránu, zapínám adrenalin, a samozřejmě goldy, protože Tiger má velmi dobrý armor, vidíte, že i goldama mám problém, dávám mu druhou ránu na pás s trekem, už má 4400 damage, no a teďka jenom ideálně vybejtit ránu, uh, vybejtit ránu, už se mi přesně povedlo, uh, on mi dal zanle do pásu a já aimnu to kopulku, a dopínám ho. A to je docela pěkná hra. Demidžově je nějak nic úplně závratného, ale bylo tam 4700, 2 kg, byla to docela pěkná hra z rankedů. A hlavně vám tu bitvu ukazuju, protože s petnem devítkovým po PBR tady ještě není žádný content. A ten stroj mě opravdu milé překvapil, mám to drandítko rád a myslím si, že, že to byla pěkná hra. A i právě do těch rankedů to není úplně zas tak špatný tank, protože máte relativně DPM, máte 10 stupňů deprese, máte v pohodě pohyblivost, trošku vám chybí pene, když potkáte nějaký tvrdý desítky, ale to je tak asi jako jediný neduch tady toho stroje. A jinak je Pattern naprosto skvělý allround středák, který, který ho naprosto všem doporučuji. Byl to teda MK, byl to High Calibre, byl to Spojenec, Téměř a 25 bodů za uh, tady tu bitvu, což je určitě moc pěkný. No a tadyhle uh, týmová tabulka, kdy jsme, uh, ta hodně v tý kilama, kdy jsme spolu s tou Waffle, ta mi hodně pomohla v té bitvě těma třema kilama, kde jsme spolu s tou Waffle dominovali našemu týmu, takže já si myslím, že je fakt moc pěkná hra. Takže, tak. Uh, tohle by byl devítkový Petr. Um, já vám můžu v rychlosti ukázat vybavení, ale já jsem asi na špatném účtu, když nad tím tak přemýšlím. Petna na mainu mám vybavenýho, ale myslím si, že ho mám vybavenýho trošičku jinak, na Jarískovi. Myslím si, že ho hraju takhle, Petna. Tak jako tak, vybavení Petna budete mít samozřejmě v popisu videa. A jako pod každým videem, kde hrajou nějaký tanky, je tam rozepsaný vybavení. ty se můžete podívat do popisu. Tam bude stoprocentně to vybavení, který aktuálně používám, který aktuálně hraju. Takže podle toho můžete vybavit. Tak jo, já doufám, že se vám tady ta bitva, tady ten komentovaný replay líbily, pokud jo, budu moc krát rád se palec nahoru, nezapomeňte taky odebírat můj kanál se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streame, no a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, nebo právě streamu. Nezapomeňte jako do, do, popisu, kde naleznete všechny potřebné odkazy a nezapomeňte, že zítra v 17.00 zapínám speciální 3,5 hodinový stream, kde jediný stroj, který budeme hrát na tomhle streamu je Kenyotsu. A... Já si pamatujete, teďka jsme na svém nebo na mém YouTube kanálu měli členský gol, že pokud hitneme 350 členů, tak právě budeme mít 3,5 hodinový stream s tady tím strojem. A tady ten member goal jsme včera hitli, takže zítra můžete čekat speciální stream. Odkaz vám taky hodin do popisu a do připnutého komentáře. Takže tak, díky moc, mějte se a zatím ahoj.